ho ještě, abychom ho měli všichni před sebou, dostáváte na stůl. Myslím si, že o té věci jsme se minule bavili poměrně podrobně. Návrh vyhlášky zůstal tak, jak byl, neměnily se žádné důležité věci související s předmětem té vyhlášky a já asi rovnou dám slovo panu Kotkovi, aby nás informoval o svém pozměňovacím návrhu. Tak ten pozměňovací návrh vychází z toho, o čem tu byla řeč na tom minulém zastupitelstvu. Jedná se tedy o doplnění nabídky místních poplatků o vyhrazené parkovací stání jenom na omezenou dobu. A je to věc názoru. Má to svoje výhody, má to svoje nevýhody a nevím, jestli to chcete dále rozvítovávat. Dobře, takže děkuji panu Kotkovi, dávám slovo panu Holmanovi, pak panu Hermanovi. Já tady k tomu pozměňovacímu návrhu, jsem to Milošovi volal před pár dny, mám tu výhradu, že se obávám, že pak ta věc bude fungovat následujícím způsobem. Představme si situaci, kdy si, říkejme mu třeba Páníček, má své místo rezervované, tak je to Páníček, tak Páníček přijede na to místo, v 6 hodin. Miloš navrhuje, aby od 7 večer až do 6 do rána bylo možné si místo rezervovat. Takže on přijede, ale to jeho místo je obsazené regulárně, v pořádku, někdo tam v tu dobu stát může. Co udělá on? No tak to auto zastaví kdekoliv jinde. Má-li kde, tak ho vlastně zastaví a půjde domů. A teď myslíte si, že v těch 7 hodin vstane od piva a půjde to auto přeparkovat? No, já myslím, že ne. Tím pádem tam po celou noc vlastně jeden člověk způsobí, že tam budou obsazený a neobsaditelný dvě místa. Takže se ta situace tím parkováním výrazně zhorší. Pro všechny ostatní, akorát pro něj to bude samozřejmě pořád lepší, ale za jiné peníze nám de facto zabere dvě místa. Takže to je ten důvod, proč prostě podle mě to technicky nebude fungovat. Teď nemluvím ještě o tom efektu, který logicky pak ten člověk, když zaplatí ten zábor, tak má pocit, že teda na to má ten nárok a bude telefonovat těm policajtům, bude telefonovat ten úřad. Já myslím, že těch 10 000 korun, který by za to platil, se prožere v té agendě kolem toho jeho telefonování, že mu tam třeba zrovna někdo stojí a podobně. Ale to je naše povinnost tyhle věci řešit, pakliže takový pravidla nastavíme. Já říkám, nenastavujme je hlavně z toho důvodu, že tak, jak jsou navržena proto, abychom regulovali a omezovali tento úkaz a myslím tímto zbytečné zabírání volných míst a zároveň, aby jsme dávali prostor lidem, kteří přijedou dřív, aby zaparkovali a ne, aby zvažovali, jestli zrovna ten pán, který tam má místo rezervované, je na dovolené, nebo není na dovolené. Situace se obecně v těch lokalitách výrazně zhorší. Ale ještě chci upozornit, že tady byl předtím jeden pán kolega, no Aleši? Já mám jednu věc, my se tady bavíme o nějakým způsobu vyhrazení, nicméně zákon řeší trvalé vyhrazení parkovacího místa, takže si myslím, že ani že neumožňuje spoplatnit v rámci téhleté vyhlášky, protože bych varoval předtím, nemáme to skonzultované s ministerstvem vnitra, co vždycky děláme před těma změnama. Čili v tom případě tady ten návrh je nehlasovatelný, no, jestli to není. No, to možná není. Já si myslím, že není to hlasovatelný, že ta vyhláška takhle nebude před ministerstvem vnitra, ale nemám k tomu výklad, jako samozřejmě, nejsem právník. Dobře, pan Holman dokončí. Já chci ještě dokončit, že vlastně posledně tady byl pán, který byl, myslím, z ulice Volkerova a vlastně byl takovým jako jedním z občanských iniciátorů tady tohoto návrhu pozměňovacího a představme si tu jeho konkrétní situaci v ulici Volkerova, že by žádal ten zábor. On by ho ani nemohl tam získat, protože v té ulici by nebyl zachován 6-metrový průjezd, jak víme, je to silnice obousměrná. Takže on, i kdyby se tady mu vyšlo vstříc s tímhle naším nebo Milošovým pozměňovacím návrhem, tak by narazil na ten odbor dopravy a stejně by v té lokalitě nebylo možné mu rezervovat regulérní parkoviště tam, kde to neumožňují předpisy. Takže
Já bych poprosil Miloše, pokud to teda chce takhle nechat, navzdory tomu, co říkal Aleš Varmuška a já, tak... Ne, pan Brabec se hlásil dřív, jo, se hlásil... Já jsem se hlásil po Miloše. Ne, první se hlásil pan Brabec, už před delší dobou, takže pan Brabec, pak jsem viděl vás a pak pana Kotka. Takže pan Brabec. Tak já se domnívám, že ten zákon, ten návrh hlasovatelný je, protože to trvalé vyhrazení neznamená nepřetržité vyhrazení. Čili jestliže je to trvalé vyhrazeno od 9 do 6, od 19 do 6, tak to je trvalé vyhrazení. Usuzuju tak aspoň z toho, že ten ministr, kde jsem takové cedule viděl. Čili asi ne všichni to dělali, protože jsou hloupí a nebo protože doufají, že to nikdo nespochybní. Ale to základní je to, co říkal pan Holman, ještě zkombinovaný s faktem, že de facto ten člověk to chce vyhradit na noc z toho důvodu, že tam zpravidla jinak je možnost zaparkovat. Čili on se neuchází o to, aby měl něco, co stejně bude mít a kde žádné problémy nemáme. Když přijdete na loučky v 10 dopoledne na parkoviště, tak tam zaparkujete vždycky. Když přijedete v 10 večer, tak budete mít vždycky problém. Ale základně je opravdu to, co říkal pan Holman, ten člověk nepřeparkuje, zaparkuje to vedle, pokud tam někdo stál, a naopak na slušný člověk, když přijede na návštěvu na tohle místo, kde je vyhraženo parkování od 9 večer do 6 ráno a on přijede ve 4 a ví, že všechno odjede a je tam volný tohleto vyhrazené místo, tak by slušný člověk zaparkoval logicky na něm, protože tím deblokuje ostatní uživatele a ví, že všechno vypadne, čili že nebude blokovat ani toho majitele, nebude si tím pádem koledovat o to, že ho někdo bude v noci odtahovat nebo něco takového. Navíc si teda dovedu představit ty záležitosti, že by mohly být řešeny i jinak při mentalitě různých obyvatel, než volání policajtů, ale třeba obejitím s klíčem a podobně. A budeme řešit další problémy. Takže naším zájmem přece není vydělat hloupých 10 000 za jedno parkovací místo. Já mám věřit, že v průměru nás postavení jednoho parkovacího místa vychází zhruba na 4 milionů. Ne, to ne, ale tak to, kolik? 50 tisíc. 40 plus minus. No, jak to znamená, za 4 až 5 let bychom si vydělali na parkovací místo, což je sice hezké, ale stejně nikdo nevíme, kde bychom ho postavili, protože když se nás podívá na ty loučky, kde bydlím, tak ty se postupně stávají betonovou džunglí. Čili prosím vás, braňme se každému, kdo si chce vyhradit parkovací místa. A ještě teda jsem chtěl říct jednu věc. Vlastně jsou tři možnosti. Buď ten člověk to má na svém pozemku, který není komunikací. Je to jeho pozemek, akorát tam nejsou vrata. A není to komunikace, tak tam si může stát, jak chce. Nebo je to veřejné prostranství. Pak tam nemůže stát, pokud tu není komunikace nikdy, ale my to tady v kuži, my to levujeme. Netolerujeme. No, občas jo. Netolerujeme. Bohužel. Spíš nemáme kapacity na to uhlídat jakýkoliv takový přestupek, ale poslední dobou se na to zaměřilo. Prostě hodíme to tam, kde nám to vadí víc, a někteří vědí, že na některých místech je tak snadno nevyhmáte, tak to teda řeknu. A ty místa, které jsou komunikací, tak já si myslím, že to ta vyhláška řeší dobře a přimlouvám se, abychom to nevyhrazovali s
výjimkou případů hodných zvláštního zřetele, což jsou invalidé a nebo lidi z takových profesí, kteří musí parkovat na tom místě z důvodu nějakého obecného zájmu. Čili dovedu si představit, že by měl mít vyhražené místo například doktor, možná nějaký šéf výjezdové jednotky hasičů a podobně, kde hraje roli každá minuta a chtít po něm v noci, aby sprintoval někam 5 minut půjčky. Jinak prostě ten majitel auta má ještě pořád možnost někde pronajmout garáž a tomu autu si koupit jedno jediné kolo. Tyto místo invalidů je vyhrazení toho jednoduchého garáže na kole. Dobře, tak pan Herman. Já se vrátím k tomu, co říkal pan Brabec, já jsem to chtěl říct, mě to vlastně tím prvním vlastně jaksi vzal z úst, jednoduše řečeno, ale kdy to parkoviště je potřeba nejvíce, v době tedy od, na noc, jo. Takže je to takový jakoby fiškultářské obejití těch 20 tisíc, protože ve chvíli, kdy v podstatě to parkoviště není vytíženo, nebo nejsou tak vytížené parkoviště, tam někdo může parkovat. Ve chvíli, kdy je vytížený ten prostor, si to vyhradí. Nemluvím o tom, co říká tady pan Roman, takže tam je to celkem jasné a já bych v tomto směru byl velice opatrný a myslím, že si to město také, když nepřistoupit k tomuto návrhu, jak si zabrání tomu, že bude řešit i mezilidské vztahy, protože jako nezlobte se, ale když tam bude mít někdo volné vyhrazeno parkoviště, tak někteří lidi to budou těžko překousávat. Bohužel to tak je. Takže já bych byl jednoznačně proti. Pan Kotek, tak pan Holman. Tak já jsem chtěl říct, že jsem si vědom tady těch negativ, které zde byly zmíněny, k těm případům jistě by docházelo. Na druhou stranu se domnívám, že ta situace zdaleka by nenastala tak, že by všichni si vyhrazovali parkovací stání za 10 tisíc, tedy na noc, že ten zájem by jistě nebyl velký tak, aby vznikl nějaký problém z toho. Je jasné, že to parkování nevyřeší, že to vyřeší jedině výstavba parkovacích míst. A myslel jsem si, že pokud to město získá tímto způsobem nějaké prostředky, tak je do toho může zpět investovat. Co se týče úpravy těch hodin, jestli to bude od 18 nebo do 19 hodin, nebo těch návrhů tady padalo i na dopravní komisi, tak to je samozřejmě věc otevřená. Takže i přes tady to negativa si myslel, že by se to mohlo vyzkoušet. Ještě co zde padlo, bych řekl, že se v Kuřimi toleruje to stání tak neúplně předpisové, tak já mám obavu, že to skončilo v tichosti, protože zrovna včera se řešilo na dopravní komisi taková zajímavost na ulici Legionářské, když si vybavíte tu uličku nad železniční trati, co je ta vyvýšená, no tak tam ty majitele domku tam parkují, je to úzká ulice, je tam obytná zóna, no a opakovaně to tam začali obcházet policajti, dávat jim pokuty, protože neparkují podle pravidel, protože ono to tam ani nejde parkovat. Podle zákona. Takže ti lidé se samozřejmě obrátili na město s žádostí, aby to město nějak řešilo. A to řešení se jaksi hledá, se obávám, že to bude tedy obtížné nějaké řešení najít. Já se domnívám, že slušný policajt by to udělat nemohl, ale jak je vidět, tak tady ta situace se teda stala a je pravděpodobné, že se bude nadále stávat.
Já s dovolením, než udělím slovo panu Holmanovi, pak panu Brabcovi, sám sobě jenom technickou poznámku, která se týká toho, co teď říkal Miloš na konci, tam parkovat je kde, je tam parkoviště, které je věčně volné na konci ulice doktora Vališe u železničního mostu, kde většinou nikdo neparkuje. A to je momentálně všechno, takže pan Holman, pak pan Brabec. Já jsem chtěl jenom pozornit na ten paradox toho parkování, protože ono není vždy pravdou, že tedy nová parkovací místa jsou přínosem ke zvýšení příležitosti postavit někam auto. Platí, že třeba například ulice Na Zahrádkách měla, v té ulici bylo halabala zaparkováno téměř 100 aut, poté co jsme tomu dali řád a všichni jsme si to přáli, dokonce i obyvatelé si to přejí a přáli, tak tam teď podle předpisů může stát 69 oproti těm 100. 69 plus 5 invalidních, který jsou většině prázdný, takže obecně spíš platí, že čím víc normovaných a řádných nových parkovacích míst, tak tím méně aut, jak si parkuje tam, kde dříve bylo zvyklý. Nicméně i tak se o to snažíme dál, protože jak tady včera na té komisi dopravy někdo zmínil, když si někdo koupí koně, přijde stát na město a říct, pořiďte mi stáj, ale u aut nám to přijde normálně. Takže snahou města je, a je to zřetelný, že každý rok se to děje, že každý rok vznikají nová parkovací místa, letos jich bylo 75 jenom tady, dalších 15 tamhle bude na Komenskýho a dalších 6 bylo na Popkově. Pan Brabec, pak pan Hanák. A už stadion další. Já jsem ještě chtěl říct, že kdyby ti žadatelé o to časově omezené parkování byly hodně vyčuraní, tak si napsali, že tamto parkování chtějí od 19 do 24. Protože po 24. už málo kdo jede parkovat a oni už jsou většinou doma. Čili už by se nemuseli bát, že nezaparkujou, alebo že nepřijedou, když nepřijedou do půl noci, tak už nepřijedou. Ale trošku mě nadzvedl pan Kotek tím, když tam utrousil něco na téma, že slušnej policajt by jim tu pokutu nedal. Slušnej policajt musí ctít zákon a ne si říkat, ale tady hned on tady parkuje, no tak ať parkuje dál, to jsme prostě, kde bychom to byli. To je tak, jako když ten samý člověk z dopravní komise říká, že by neměl být pokutován za to, že parkuje proti směru, jízdy a ne ve směru, protože to nevidí, že to je žádný problém. Ale že to je prostě nějakým způsobem předpis, který by měli dodržovat i členové komise dopravní, mu asi nevadí. Tak já si myslím, já jsem šťastný, že jsem to nevěděl a že už to vím, že už tady v Kuřimi přestane tolerovat, když někdo parkuje, kde nemá. Já jsem rád a jen jim promovat i pokud ji dávejme. Tak, děkuji panu Vrbcovi, pan Hanák. Jenom dvě krátké poznámky. Já když jsem se nad tím zamýšlel, co tímto návrhem můžeme získat nebo ztratit, a dívám se na to z pohledu člověka nebo občana Kuřimi, který nechce dávat 10, 20 tisíc a nechce si vyhrazovat parkoviště, tak mě z toho vypadlo to, co tady zaznělo od pana místostarosty Holmana, že de facto ztrácíme, pokud toto schválíme, tak ztrácíme další parkovací místa. To je pohled toho občana Kuřimi, který by si nechtěl vyhradit. Teď se na to podívám z toho pohledu občana, pokud bych si chtěl vyhradit to místo, tak samozřejmě, tak jak tady naznačoval pan Herman, já to místo většinou budu potřebovat od 6 do rána, tak proč bych si dával 20 tisíc za celodenní parkování, když můžu dát 10 tisíc. A uvědomíme si, že my nabízíme občanům nadstandardní službu, vyhrazené parkoviště, a to má tu cenu 20 tisíc. A pokud bychom schválili těch 10 tisíc, tak zdegradujeme tady vlastně to, co tady máme před sebou, v tom odstavci, je za A, to trvalé parkovací místo za 20 tisíc. Děkuji. Pan Kotek. Já bych chtěl ještě reagovat na tu poznámku pana Bratce o těch slušných policajtech a o tom, jak
porušuji nebo nabádám porušování těch předpisů a zákonů. Já jsem pro, je to na každém, ať se rozhodne, jak chce. Samozřejmě pan Vrabec vyzývá policii, aby tedy konala podle zákona a důsledně. Je to samozřejmě názor, nech ta policie tak koná. Ale je potřeba teda upozornit na to, že minimálně v celém spodním Kuřimi na ulici Jungmanové a troufám si říct, že ve 3/4 Kuřimi nezaparkujete, protože nedodržíte zákon v tom smyslu, že není uvolněn 2x3 metry jízdní pruh pro každý směr jízdy. A nech to ti policajti pokutují a řekněme lidem, ano, pan Brabec je tam poslal, ať dodržují tento zákon. Jsem pro. Já se o tohoto distancuji. Prosím, pan Brabec, pardon, já se měl, se omlouvám, ale vzdalujeme se od tématu a od merita věci. Není tady bodem jednání hodnocení postupu policie, ale vyhláška města, takže doufám, že pan Burkard se bude držet. Já se budu držet, já děkuji panu Varnuškovi za ten jeho podnět, aby ho jenom akorát rozvedl, protože tady jsem si jenom na webu ministerstva vnitra dohledal nějakou metodiku v této záležitosti, kdybych si dovolil odcitovat. Ministerstvo vnitra se odkazuje na ústavní soud ve svém nálezu P1US 14/95 konstatoval, že účelem veřejného prostranství, jak vyplývá ze zákona o místních poplatcích, je obecné a zvláštní užívání. Obecné užívání veřejného prostranství, například náměstí a místních komunikací, chodci, vozidly, je v zásadě bezplatné. Naopak zvláštní užívání veřejného prostranství je definováno v ustanovení paragrafu 4 odstavec 1 zákona o místních poplatcích a je úplatné. Pouze takto zákonem vymezené zvláštní užívání veřejného prostranství může být spoplatněno místním poplatkem. A paragraf 4 odstavec 1 zákona o místních poplatcích stanoví. Poplatek za užívání veřejného prostranství se vybírá za zvláštní užívání veřejného prostranství, kterým se rozumí provádění výkupových prací a tak dále. Vyhrazení trvalého parkovacího místa, užívání tohoto prostranství pro kulturní, sportovní a tak dále. Čili je tady opravdu zmíněno to trvalé vyhrazení parkovacího místa, jak říkala paní inženýr Varnuška, takže já osobně bych taky byl proti tomu dělat tady nějaké právní pokusy. A to, co tady mě vyplývá z návrhu, který předkládá pan kolega Kotek, tak mně to spíš připadá, že bychom měli zavést parkování na hodiny, jak to mají, jako parkovací hodiny, tak jak to mají v Brně, ale to je úplně jako jináčí koncepce, jo, systému parkování. No ale jako s odkazem tady na metodiku, kterou stanovuje ministerstvo vnitra, bych opravdu nemohl hlasovat pro tohle téma. Dobře, děkuji. Já si myslím, že pomalu jsme řekli všechno, co řečeno být mělo. Navrhuji, prosím, abychom se zdrželi dalších příspěvků, protože už to začíná být docela obskurní ta diskuse a přešli k hlasování. Trváš na tom, že chceš promluvit? Ano, já v sérii obskurních příspěvků si doplním ještě svým závěrečným obskurním příspěvkem, který shrnuje. Přátelé, kdokoliv má pocit, že existuje jednoduché řešení pro vyřešení dlouholetých a takřka trvalých problémů s parkováním ve městě, ten se mýlí, neexistuje. Děkuju. Tak a já navrhuji, abychom přistoupili k hlasování. Zeptám se ještě předkladatele pozměňovacího návrhu, jestli chce, aby se o něm hlasovalo. Když už je to tady, nechci o tom hlasovat, aspoň chci vidět. Takže poprosím nejprve hlasování pod bodem 18.1 o pozměňovacím návrhu pana Kotka, který spočívá v tom, že by bylo možné parkoviště vyhradit pouze na dobu od 19 do 7 hodin za cenu 10 000 ročně. Kdo je pro? Ježiš, pardon. Kdo je proti? Proti. A kdo se zdržel? Takže zdržel se někdo? Ano, pan Ondrášek. Paní Macková. Dobře, pan Zejda odešel. Takže tento návrh neprošel a pojďme hlasovat o bodu 18, tak jak byl původně předložen. A návrh na usnesení zní zastupitelstvo města schvaluje obecně závaznou vyhlášku města Kuřimi. Číslo bude doplněno, prosím. No, o místním poplatku za užívání veřejného prostranství dle příloh. Kdo je pro?
všichni přítomní, včetně mě, přestože to tak nevypadalo. Děkuji. Bod 19 jsou rozpočtová opatření. Máte je k dispozici, takže rovnou otevírám rozpravu. Pokud nejsou žádné příspěvky, pojďme hlasovat. Návrh na usnesení zní: zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 7 v rozpočtu města Kuřimy na rok 2016 dle přílohy. Kdo je pro? Všichni přítomní. A bod 20. Odkup pozemku pod stavbou cyklostezky na ulici Blanenská. Podařilo se na poslední chvíli, a proto je to předkládáno takto, domluvit se společností Medex K odkup pozemku, který potřebujeme pro výstavbu cyklostezky Kuřim-Lipůvka. To je větve, která jde podél ulice Blanenské, nebo po ulici Blanenské, podél silnice 386 až někam k Prefě. A Medex souhlasí s cenou tak, jak ji nabízíme všude jinde, čili 189 Kč za metr čtvereční. Jedná se o 35 metrů čtverečních. Náklady hradí nabyvatel, čili město Kuřim. Prosím vaše dotazy, připomínky, návrhy na hlasování, pokud nejsou. Návrh na usnesení zní: zastupitelstvo města schvaluje úplatné nabytí části pozemku parcelní číslo 2985/1 u výměře 35 metrů čtverečních dle přílohy za cenu 189 Kč na metr čtvereční bez DPH z vlastnictví Medex K se sídlem Kuřimi do majetku města Kuřim. Náklady spojené s převodem pozemku včetně daně z nabytí nemovitých věcí uhradí město Kuřim. Kdo je pro? Přestává fungovat. Tak, pan Herman ještě. Mohl bych jenom jednu otázku, prosím vás, já jsem to takový trošku zbatenej. Prosím, když teď teda dokončíme hlasování, no, já jenom konstatuju, že všichni byli pro, no, a teď prosím. Pan já, co se týče těch cyklostezek, my tady máme kolem Tosky dvě cyklostezky, nebo ta kolem té komunikace vede kudy a po tom chodníku, nebo jak je to myšleno? To možná nejlepé by bylo nahlédnutím do toho obrázku, který tady byl k dispozici, ale v zásadě je to tak, že ta větev, která jde podél Blanenské od Velnes dále, je pro smíšený provoz cyklistů a chodců. Je dostatečně široká, dimenzovaná pro tady tenhle ten typ dopravy. Já se ptám proto, prosím vás, že tam není nikde označeno, že to teda smíšený provoz pro cyklisty, pro chodce. V této chvíli si myslím, že občané vůbec neví, že to je cyklostezka. Ne, teď to není, to bude teprve. V zásadě jako chodník. Pane Hermane, já jsem se možná nepřesně vyjádřil, to bude. Teď je to pouze chodník. Dobře, děkuji, já jenom aby. No, teď je to pouze chodník. To se musí rozšířit, dostat to nějaký parametry. No právě proto. Takže teď je to pouze chodník, pokud to z mé strany vyznělo, takže už teď je to pro smíšený provoz, tak nikoli. Dobře, dobrý, tak to stačí, aby bylo jasné. Dobře, teď jsme se dostali do bodu různé. Já bych si s dovolením na úvod vzal slovo, abych vás krátce seznámil s opatřeními, které jsou zřejmě nebo budou zřejmě přijaty a realizovány v souvislosti s objížďkou.
Opatření, které je navrženo, bude projednáno a bude v nějaké podobě schváleno, nicméně nepředpokládá se realizace za okolností, že dopáva s Kuřimi směrem na Brno bude fungovat aspoň relativně normálně, myslím tím dopravu na kruhovém objezdu u Lidlu, Penny a Kiku. Pokud se ukáže, že ten pruhový objezd je příčinou zdržení hlavně na výjezdu z Kuřimi, došlo by k tomu, co vidíte s několika odchylkami, nebude realizováno uzavření toho pruhového objezdu, čili nebudou tam ty desky vymezovací, které neumožňují využít ten pruhový objezd jako pruhový objezd, včetně zákazu zastavení, a bude realizován pouze ten zbytek, to znamená doprava k, nebo od obchodního domu Lidl bude vedena přes díly po ulici Metelkově nebo po ulici Dlouhé Metelkově a rozdělovací dále na Brněnskou. Od obchodního domu Lidl nebude jednosměrný provoz, ale bude zákaz odbočení doprava s výjimkou zásobování, protože zásobování Lidl se děje kamiony s návěsem, které by si výjimkem rozhodně nemohly projet, takže pouze by bylo umožněno tady tomuto zásobování, případně dalším nákladním autům by bylo umožněno vyjet směrem na kruhový objezd. Jak říkám, předpoklad je, že k této situaci nedojde, nicméně bude připraveno to opatření. Dostáváme se na podhoří. Tady to, co vidíte, realizováno bude a bude to ještě rozšířeno. Já se omlouvám, lepší podklad nemám, protože toto jsme dostali jako návrh řešení po našich připomínkách, co to má změnit, ale opravený projekt jsme ještě nedostali. Čili pokud je ulici Podhoří a u potoka, ulice u potoka bude v části u mostu přes Kuřimku uzavřená a dále bude u Rybníka uzavřená a dále bude to, co tady na tom obrázku není vidět, bude do ulice Podhoří přes Láznisko umožněn pouze na povolení městského úřadu Kuřim, tak aby to sloužilo pouze občanům, které tam mají trvalé bydliště, nemovitost, případně sídlo firmy nebo jiný důvod k tomu, aby na to podhoří jezdili. S tím souvisí pak nějaké informační značení, to znamená, všechny ty vjezdy budou označeny slepou ulicí, případně náleští před slepou ulici, a to včetně vjezdů z ulice Jánská a Brněnská. Uvidíme, zatím je to navrženo pouze tímto značením, pokud by se ukázalo, že přes ten most se i nadále jezdí a je tendence k tomu, aby Podhoří sloužilo jako jakási neoficiální objížďka, tak je předběžně odsouhlaseno, že tam budou instalovány pevné zábrany, zřejmě nějakého odemykatelného typu, kdyby by tam dostali hasiči a policie, kdyby bylo potřeba cokoliv. Další lokalita je ulice Luční, úvoz Husova a cesta mezi Řitovy. Tady proti tomu, co vidíte, ale ono to moc vidět není, ty dodatkové tabulky nejsou úplně čitelné, takže ten režim tam bude takový, že ulice Luční bude vlastně v celé té délce, nebo ulice Luční bude v celé délce umožněn vjezd pouze na povolení městského úřadu Kuřim.
Opět ta kritéria budou podobná, ale tady počítáme s tím, že počet vydaných povolení bude vyšší vzhledem k tomu, že nějakým způsobem tudy budou jezdit lidé, kteří mají nemovitosti pod Cimperkem, nebo tam mají zahradní domy, nebo tam v nich dokonce bydlí a podobně. Opět na ulici Husova úvoz bude značený slepou ulici a dojde tady k jedné drobné změně, pokud se podíváte tady na zákaz vjezdu motorových vozidel, který je v návrhu umístěn hned tady za tunelem, tak ten bude přemístěn až na tu odbočku, která vede podél Srbku, tak aby ti, co jezdí k nemovitostem, zahradám a dalším zařízením, které jsou pod Cimperkem, tu výjimku nepotřebovali, pokud tedy budou jezdit mezi hřbitovy. Tam je pouze upozornění na to, že zákaz vjezdu motorových vozidel je za nějakých 400 metrů nebo kolik je ta vzdálenost. Čili je bylo vše řečeno, kolem hřbitova bude volný průjezd k lokalitě k Srbku a k lokalitě za Srbkem. Tam dál bude platit stejný zákaz vjezdu motorových vozidel, jako je dnes, čili na spojnici nebo na té cestě, která je pod Cimperkem. Jenom přibude ten zákaz, který zakáže vjezd už rovnou k Srbku, aby nedocházelo k tomu, že řidiči ujedou 500 metrů, tam zjistí, že je zákaz vjezdu a budou se tam, no, nebudou se otáčet, budou pokračovat dál. Takže to je řešení lokality Luční a Skol. Z opačné strany té spojky pod Cimperkem počítáme s tím, že bude obsazena značka na ulici stadionu, slepá ulice, s tím, že tam bude muset být ještě nějaká dodatková tabulka, protože jednak bude možno projíždět a nebude slepá ulice, ulice Uhlečky, to zůstane otevřeno, ale jde o to zase, aby co nejméně aut zajíždělo až do toho prostoru, kde je pak zákaz vjezdu motorového směrem k Srbku. Takže tam bude něco slepá ulice, značka slepá ulice. Teď se dostáváme k další lokalitě, která bude připravena a nebude zpočátku postaveno všechno značení, nebude celé tohleto opatření realizováno, postaveno. Ulice Havlíčkova, proti tomu, co tady vidíte, tak bude ještě vybavena maximální povolenou rychlostí 30 km/h. Na křižovatce ulice Havlíčkova a Komenského bude upozornění na to, že se jedná o křižovatku bez upravené přednosti v jízdě, čili to bude ten trojúhelník s křižovatkou. A dále bude zvýrazněna maximální rychlost 30 km/h v ulici od Vinohrady, přestože tam je zóna 30, bude upravena přednost na mostě, to je obrázek 5.2, čili v té první fázi bude pouze upravena přednost, a to tak, že přednost budou mít ti, kteří vyjíždějí z té lokality Kolébka nebo od Kolébky směrem do ulice Rybešovy. Dojde tam ještě k odstranění náletových dřevin, které jsou na trati hned pod mostem, tak aby tam byl dobrý výhled a to místo bylo přehledné, aby tam nedocházelo k problémům přidávání přednosti v jízdě. A ulice Hybešová, to je nově zóna 30 a je dostatečně krátká, takže pak se zatím nepočítá s tím, že by se maximální rychlost nějakým způsobem zvyšovala. Nepočítá se ani s tím, že by tyto ulice byly osazeny značkou zákaz zastavení nebo stání, kde se to podléhá té úpravě, která už tam je. Teď je to z toho důvodu, že doufáme, že nebude využívána příliš těmi, kteří přes úřím projíždějí, ale hlavně místní obyvatelé. Ta opatření, pokud se ukážou, že jsou nedostatečná, hlavně jednak tedy s ohledem na intenzitu té dopravy, která tam bude, a jednak s ohledem na bezpečnost chodců v ulici pod Vinohrady, kde není chodník, by spočívala v tom, že dojde k takovému zaokruhování, čili byl by opět zprovozněn, zpřístupněn pro motorová vozidla tunel po železniční trati mezi Havlíčkovou a Nerudovou.
tunel by tentokrát nebyl na semafor, ale byl by pouze v jednosměrném režimu ve směru od ulice Havlíčkovy k ulice Nerudově. Ten úsek by byl jednosměrný pouze od ulice Havlíčkova ke křižovatce Nerudova u potoka a dále by byla Nerudova dvousměrná. Čili doprava na Brno by jezdila tudy. Z druhé strany ulice Hybešova by byla rovněž dvousměrná a došlo by k zjednosměrnění toho mostu přes železnici, tak je tady naznačeno. A pak jsou dvě varianty, buď by zůstala ulice pod Vinohrady i nadále dvousměrná, ale kdyby tou příčinou, proč toto děláme, bylo, že jsou tam ohrožováni chodci, tak by ulice pod Vinohrady byla jednosměrná a z těch vymezovacích desek zadkových by byl vytvořen koridor pro chodce, tak aby tedy byly aspoň nějakým způsobem oddělení od motorových vozidel. To je jenom ještě jedna věc. Na ulici Hybešovu bude instalován zákazu na celých automobilů. To samé na ulici Havlíčkově. A současně tady ty zákazy vjezdu nákladních automobilů budou umístěny na všechny účelové komunikace a na takové ty příjezdy od 40 trojky, ty kuřimy kolem lomu třeba nebo pod lesy a podobně. Dostáváme se k dalšímu opatření, to jsou kříže, které říkají, že je oblasti vymezené tím obdélníkem zakázáno zastavení vozidla, čili zastavení obecně nikoli z provozních důvodů, ale neměl by tam stavět nikdo z toho důvodu, aby při tom, kdy dojde k zastavení dopravy, bylo možno odbočovat, nebo bylo možné odbočování především pro autobusy IDSky. Počítá se s tím, že by tyto kříže byly umístěny na křižovatkách Nádražní a Tyršova, Zahradní a Legionářská, zde to je i z důvodu výjezdu hasičů. Dále na výjezdu od parkoviště nebo od sídla společnosti Tajko, kde ta křižovatka neumožňuje autobusům odbočení doprava, aniž by zajížděli do levého pruhu, protože to dimenzionálně nestačí a je ještě možné, že to je zatím tedy návrh dopravní policie, že tento kříž bude umístěn na křižovatce Brněnská a Tyršova, tam, kde by měl případně tedy být výjezd aut při té výšce objíždí. Tady je pouze naznačen ten koridor pro pěší desek, ale to už všichni známe. Tak k tomu, co na obrázcích není, další opatření je změna signalizačních plánů na obou semaforech. Na náměstí 1. května se počítá s tím, že poměru 60:40 bude upřednostněna doprava od nebo ve směru Legionářská a Tyršova, čili Ubíšťka. Počítá se s tím, že bude nastavena maximální možná nebo přijatelná doba zelené, tak aby nedocházelo ke zbytečným ztrátám při tzv. Vyklizovacích časech, čili v okamžiku, kdy jeden směr zastavuje a druhý se rozjíždí, čili ta nejdelší zelená bude 3minutová. Ta kratší pak pochopitelně o něco méně. Chodecký semafor u Sokolovny bude upraven, protože jsou prázdniny, tak, aby zase byla upřednostněna motorová doprava, čili bude vynechán jeden cyklus chodecké zelené. Čili myslím si, že je to přijatelné. Ta doba nebude tak dlouhá zase, aby chodci chodili na červenou, aspoň doufáme, ale zároveň bude upřednostněna i to motorová doprava. A dále bude na náklady investora vyškoleno 6 pracovníků, zřejmě dodavatelských firm, kteří budou k dispozici pro pomocné
věci nebo pro pomoc při řízení křižovatky na náměstí 1. května, včetně toho, že budou informovat policii o tom, jak se vidí kolony a budou zastavovat tu dopravu na těch křížích, tak aby to lidi skutečně respektovali. Tedy to je další opatření, na které jsme dohodnuti. To, o čem ještě jednáme, ale nějakým způsobem doufám, že to klapne, na těch místních komunikacích, které by mohly sloužit jako objížďka, což je hlavně tedy ulice Havlíčkova, Pod Vinohrady, Zbošova, bude proveden audit stavu vozovek s tím, že pokud dojde během té objížďky poškození vinou zvýšené dopravy, mělo by to, protože to ještě není definitivní, měl by to hradit investor, nebo aspoň, když ne hradit, tak vlastními silami dodavatelský udělat opravy. Přemýšlím, na to jsem ještě zapomněl, asi. Jo, na jednu důležitou věc, zase to ještě není definitivní opatření, každopádně je na dobré cestě. Dohodli jsme se s Cordisem, že by zřídil zvláštní linku mezi Podlesím a Kuřimi železniční stanici, která by byla obsluhovaná minibusem a jezdila by po té účelové komunikaci, která vede od Podlesí směrem k retenční hrázi. Ta trasa by byla Podlesí po té účelovce. První zastávka by byla pod retenční hrázi, tak aby obsloužila Tajko a průmyslovou zónu, protože se počítá s tím, že by tam jezdili lidi nejenom z Podlesí, ale i z druhé strany zaměstnanci od vlaku. Druhá zastávka by byla na začátku ulice pod Zárubou, čili tam, kde jsou někde garáže a mostek přes Kuřimku pro obsluhu polikliniky, a třetí zastávka by byla až železniční stanice. Dodavatel nebo provozovatel by byl ČSAD Tišnov, který má mikrobus, který by tuto trasu měl projet. Odpovědný pracovník ČSAD si tu trasu projel, konstatoval, že ten provoz mikrobusu tam možný je, pouze bude nutno zajistit nějakou průjezdnou světlou výšku, asi 3 metry, a dodělat některé uvozovká detaily, dočistit tu silnici, dočistit a opravit výhybny a podobně. A to zase o tomto, to je stejný případ jako s poškozením komunikací, čili jednáme s investorem a krajem, kdo to zaplatí. Tu samotnou linku by zaplatil Jihomoravský kraj. Poslední věc, kterou bych asi zmínil, je to, že dojde k rozšíření jízdních řádů, čili bude jezdit větší počet spojů, tak, aby to odpovídalo přibližně frekvenci mimo prázdniny, čili ve školním roce. Ty posilové vlaky budou jezdit pouze do Králova Pole. Problém je ovšem v tom, že je výluka nebo bude výluka v Brně na hlavním nádraží, takže vlaky pod Kuřimi na hlavní nádraží minou. Cesta k hlavnímu nádraží by byla teda buď tramvají z Králova Pole, nebo vlakem z Židenic, protože linka S1, tuším, od Blanska bude i nadále na brněnské hlavní nádraží zajíždět, čili s přestupem v Řečkovicích. Cordis příliš nedoporučuje náhradní dopravu tramvajů, protože tam mají být nějaké výluky, takže si z Židenic moc nikdo nepomůže. Všechno je to tedy v takovém stavu, kdy by měl být do konce týdne nějakou dohodou vzájemnou s ředitelstvím silnic a dálnic, odborem dopravy na kraji, naším odborem dopravy, firmou GFAP, dopravní policií a samosprávou města, by měly být dokončeny všechny tyhle ty úpravy, odsouhlaseny a jednoznačně řečeno, kdo je taky zaplatí. Na základě toho bude vydáno souhlasné stanovisko města a zřejmě i souhlasné stanovisko našeho odboru dopravy, které se v části těch uzavírek nebo dopravních opatření, které vedou přes město, vyjadřuje. Pochopitelně nikdo z nás nemá iluze, že tady tohle to nám zachrání dopravu v Kuřimi, i tak to bude velký problém ten měsíc, ale aspoň je snaha nějakým způsobem ten problém zmenšit. A
A vidíte, stejně jsem na jednu věc zapomněl, je zase dohoda s dopravní policií, která přislíbila, že tu křižovatku v případě, že se nestane opravdu nějaká velká mimořádná událost, že tu křižovatku na náměstí 1. Května bude řídit na základě naší žádosti a žádosti Jihomoravského kraje. Přislíbil krajský ředitel pan Tažil posílení dopravní policie Brna venkov za právě účelem řízení křižovatky. Takže doufám, že to vydrží. My jsme zase naopak přislíbili, že ten policistům zajistíme aspoň nějaké základní podmínky, to znamená možnost podskočit si na kvalitu a nějaké občanské výhody. Takže to je zase na straně všechno. Poprosím, máte-li dotazy. Co se týče těch zákazů vjezdu, doufám, že to bude ošetřeno, jak to bylo v minulosti, že tam bude zákaz vjezdu vozidel, tonáže 6,5 tuny podobně, že tam bude zákaz vjezdu motorových vozidel. Do toho podhoří, mimo povolení radnice, jo? Takže doufám, že to bude tak. Jo? Protože... Zákaz vjezdu motorových vozidel, to není na těch obrázcích moc vidět, ale je to tam takhle navrženo a možná ještě jedno doplnění. V případě, že bude fungovat ta dohoda s dopravní policií, bude mít volné ruce tady obvodní oddělení a bude kontrolovat hlavně dodržování tady těchto zákonů, zákazů a bude celkově nějakým způsobem na starosti tu situaci mimo tu hlavní trasy. Já se ještě zeptám, to podhoří je celkem dlouhý, byli tam hodně lidí, a když to bude jenom tedy vjezd jen z povolení městského úřadu, jak se budou řešit to, když tam pojede někdo na návštěvu, jo, těch lidí není málo, co tam takhle zajíždí, jedou tam za někým prostě, jo. Tak kde si to vozidlo mají odstavit? Nebo jak se pokud to někdo pojede za někým, tak se musí domluvit, takže zaparkuje někde jinde a ten někdo pro něho přijede nebo dojdou pěšky. To už nemůžeme řešit, každou takovouhle jednotlivost, to opravdu nejde. Prosím další dotazy v této věci, pan Krejčí. Já bych se chtěl ještě zeptat ohledně přechodu dole z Giršovky. Tam bude teda zrušení jednoho toho cyklu a je tam možno i zkrátit ten cyklus na přechod. Už tam nebudou chodit i děti, nebo to většinou, nebo i v Brně někde jsou, kdy se zapne zelená a dá se, že člověk ještě není v půlce, když možný, možný, červená, možný to je to daný normou, tady oka zelené a můžeme to právce požádat, oni vědí, kolik může být minimum. To je tam ten největší problém, ten semafor ráno v těch špičkách, je ten tu dostavuje. No, na druhou stranu si myslím, že vynechání jedné zelené je docela... To už je spíš potom na AŽD jako garanta toho, že bude všechno splňovat normy. A ještě jeden dotaz při tom té části toho... dole u toho bývalého rybníku, tak tam jsou nějaké podnikatelské subjekty, co se týče servisu, tak ty to budou asi ptat, jak to budou mít se svými zákazníkami, aby se tam dostali. Už se tam dostali zákazníci, určitě se to dá udělat tak, že jim bude vydaná výjimka, třeba dvě, nikoli na registrační značku, ale pro účel dovozu auta k opravě nebo odvozu a budou si to muset zákazníkům zařídit nějakým způsobem. Dobře, já mám ještě další věc, to jsou pozvánky nebo pozvánka, opakuji na neděli 19. budou do Kuřimi jezdit parní vlaky z Brna, už jsem to říkal minule, mezitím se nějakým způsobem vyjasnil i další doprovodný program, čili bude tam přehlídka zase nebo sraz veteránů, především asi opět motocyklů, bude tam přehlídka historického spodního prádla a klobouků, bude hrát kapela Dixielandová, budou tam atrakce pro děti a podobně a bude fungovat i linka speciální s historickým autobusem pouze po Kuřimi, od Kuřimi nádraží v půlhodinových intervalech k Wellness, kde pro cestující wellness, nebo na této lince bude umožněn vstup na wellness za symbolických 5 korun na 90 minut.
A poslední věc se týká příštího zastupitelstva. Musíme se sejít z toho důvodu, abychom schválili tady účetní uzávěrku, říkám to dobře, pane Varmuško, města za rok 2015, čili bychom se sešli 28. června, opět od 17 hodin, je to zase úterý. A pokud nebude opravdu hodně důležitá jiná událost, bylo by to jednání zastupitelstva pouze s tímto programem. Tak, pan Holman. Já přidám pozvánku. V sobotu pořádáme turnaj partnerských měst, takže přijede z partnerského města Stupava ze Slovenska i z partnerského města Niepolomice z Polska. Autobus s dětmi, budou hrát plážovou házenou a budou hrát mladší přípravky i starší přípravky své turnaje. V Kopané bude to tedy v sobotu dopoledne, pro ně je připraven ještě potom další program v neděli. Pokud jde o sport, tak zmíním i memoriál doktora Vališe ve čtvrtek 23. Je čtvrtek 23. A poslední nemohu nepřipomenout, že se bude otvírat letní koupaliště, takže povinností každého zastupitele je jít to tam zkontrolovat a nejlépe s celou rodinou. Tak, paní Matějčková, no, pak pan Hanák. Takové dvě malé dotazy, jestli už nějaké povědomí o tom, kdy bude zahájeno stavební řízení ohledně jezdeckého klubu na Slavku. Probíhá. To už probíhá. A tam totiž to posouzení na to EU šlo vlastně jako celé jako projekt a v tom projektu jsou tři pozemky, které patří městu. Jakou smlouvou si to město to ošetřilo, že tam jsou vlastně pozemky města v tom? Já úplně tomu nerozumím, pokud vím, tak tam, kde má z tohoto zařízení samotné pozemky města nejsou a pozemku města se týká pouze vedení kanalizační připojky. No to je tam ten zrovna hraník za mostem, je takový ten, jak patří teďka ty auta, to je jeden. Ale to se samotného projektu nějak netýká. Tam to, co říkám, pouze se to týká trasování kanalizační připojky, jinak ničeho. Vlastně předložili to jako celek, ten jezdecký klub na to posouzení a to už... No to ano, protože musí samozřejmě doložit, jakým způsobem budou v budoucnu řešit odpadové vody a řešit to kanalizační přípojkou a ta by měla být vybudována z části po pozemcích města. Takže ty pozemky města vlastně držíme teda bez... Nebo pozemky nespadají do toho jejich projektu jako takového, že by mohli zasáhnout. V těchto případech většinou postupujeme, takže dáváme souhlas s právem provedení stavby. A věcný přeměn. A věcný, a to už je prosím? A to věcný přeměn. Podle mě nemají ještě ani stanovisko definitivní těch vodáren k tomu řešení, jo, takže... Oni až budou, tak přijdou potom za města, ale pan Bartoš možná má čerstvější info. Definitivní stanovisko doufám už obdrželi, bude se opravdu jednat pouze o přípojku. Na městských pozemcích bude část té přípojky a čerpací stanice, protože ty splaškové vody se musí čerpat. A nejedná se o stavební povolení, ale teprve o územní rozhodnutí. Čili v současné době jednáme o souhlasu s tím, aby bylo územní rozhodnutí vydáno, ale podmínky pro stavební povolení doposud nebyly stanoveny a budou stanoveny smlouvou. Jo? Takže určitě to neproběhne jenom tak nějak. Jo? Já jsem čelil několika dotazům, chci se zeptat, jak to vypadá. Autobusová zastávka u Sokolovny směr na Brno s nějakým tím přístřežkem. I já jsem tam stál už deštníkem. Stále ve stejném stavu přístřežek má postavit společnost, která tam provozuje následně reklamu. Máme to od nich přislíbeno. Termín nám nejsou možná ne schopni, ale ochotni říct.
Další, pan Kotek, pak pan Herman, pak pan Brabec. Tak pan Kotek. Já jsem se... Teď jen to vypadlo, co jsem se chtěl. Tak než si to Miloši rozmyslí, dám slovo. Ale já mám teda, to mě vypadlo, ale chtěl jsem říct, že jak zde byla změněna ta pozvánka na, na tu výstavu těch historických vozidel a jízdy historických vozidel parní vleků, je to moc hezká akce, kterou navštívilo před 2 roky spousta lidí, ale vytkl bych tu městu, že není tedy žádná propagace. Téměř nikdo o tom neví, žádný letáček, plakátek. Proč se to nějak nedalo tedy na vědomí, že něco takového probíhá? Já myslím, že ta propagace ze strany města je standardní. Plakáty na výlepových plochách, internet, čili web města, Facebook. Je to zahrnuto i v propagaci akce Brno město uprostřed Evropy. Takže myslím, že probíhá. Tak to se omlouvám, já jsem totiž na výlepových plochách nic takového neviděl, než tedy na nástěnkách, který hospodaří teda na autobusových zastávkách. Tak pan Herman? Já to vezmu z jiného soudku, z té členové zastupitelstva, kontrolní výbor zasedal naposledy v měsíci únoru a čekáme na podněty. Zatím jsme ty podněty měli pouze od členů kontrolního výboru. V podstatě jsme, dá se říct, vystříleli nějak tu zásobu, co jsme měli, a skutečně čekáme na podněty zastupitelů k tomu, abychom jako mohli se sejít a nějakým způsobem teda kontrolovat. Protože, jak jste viděli, například tady usnesení zastupitelstva je bez jakýchkoliv námitek splněno, že? Takže to máme kontrolovat dále. Takže bych vyzval všechny členy zastupitelstva, aby přemýšleli a ten podnět pro činnost kontrolního výboru, respektive určitě každý z vás má nějaký takový problém, kde vás tlačí patak, který byste chtěli prověřit, a kontrolní výbor čeká na vaše podnět. Děkuji, pan Brabec. Tak. Uběhlo 5 let od postavení těch výlepových ploch, na kterých jsme měli ty evropské peníze, a 5 let tam byla ta doba, kdy jsme museli dotečovat ta pravidla. Chci jenom říct, že se pravidla nezměnila, že i když těch už bychom teoreticky mohli vybírat za výlet na kulturní, sportovní a společenské akce, tak ani my, které ty plochy spravujeme, ani z druhé strany rada, která by to musela odsouhlasit, s ničím nepřišla, čili dál se letí zadarmo, jenom už můžeme říct, že po nás to těch peníze zpátky chtít nebude, že jsme to nedodržovali. S tím zároveň poznamenávám, že například tím, jak se dole na Loučkách nebo Sokolovny, teda přesně, chceteli, změnili místa autobusových zastávek, tak tam ty výlepové plochy jsou k ničemu, ale pan starosta myslí, že už opravdu v nejbližších letech to přesunou. Další problém má s výlepovou plochou u nádraží, když se nesměne na Parského, kudy chodili předtím lidi z horní půlky kudy, tedy ti, kteří si mysleli, že se zákony mají dodržovat a nalezli přes strach. Teď tím, že je tam ten podchod, tak kudy nikdo nechodí a ta výlechová plocha tam je na nic. Ale bohužel se nám nepodařilo najít za tím průchodem do horní části kudy žádné místo, kam by se dala umístit výlechová plocha. Kdyby se tam třeba někoho znali, kdo tam má domek a byl by ochotný z části svého plotu dělat výlepovou za nějaký peníze. To je, co se týče výlepových ploch. Co se týče pozvánek na akcí, tak chci upozornit, že ještě den předtím, než tady bude ten historický vlak, tak bude na zámku koncert Tomáše Kočka a orchestru s cymbálovou muzikou večer o 8 hodin. Přijďte, fakt to za to stojí. Podnětem pro to, abych ho organizoval, bylo právě to, že původně byl plán, že z těch zpřátelených měst
přijedou nejen děti, ale i dospělejší a že se jim máme vytáhnout nějakou dobrou kulturu, která by zároveň spojovala Česko, Slovensko a Polsko. Jsem trošku zvědavý u další akce, když po té době ještě jedno zastupitelstvo bude, ale říkám to už teď, jak to dopadne s koncertem Roberta Krista a Bůhé, právě to Nino Trišky a Katky Darcy v červenci, jestli se jim podaří projet kožení až na pánek a vystoupit. Doufejme, že jo, a doufejme, že se tam ustanoví nějaké diváci. Je to koncert, který je opravdu mimořádný a my jsme ho vlastně vypoukli Brnu, kde to mi těžká svoje opravdu vysvětlovat nebude, čili že to je pro mě jiného, je pro mě už to ne a prodává se to dobře, čili pro mě to není největší a celé tak. A poslední informace, doufám, že se tu už budou jezdit autobusy a auta normálně, protože máme zase připraveno letní kino na Zámecký nádroží, kromě jiných akcí. A to vypukne, tuším, že to pondělí je 8. srpna, prostě je přes olympiádu, protože doufám, že tím, že olympiáda je v Brazílii a Brazílie je proti nám posunutá o 5 hodin, takže to bude fungovat, takže všichni půjdou do kina, pak se vrátí domů a pustí se olympiádu. Tak, tolik pozvánky na kulturní akce a domluvili jsme se přibližně s zámkem Kuřic Escapem, že vzhledem k tomu, že u nich už návštěva na těch kinech klubu Escape klesla na 0 až 2 lidi na prim, takže oni to svoje kino ukončí a od podzimu jakýsi filmový klub povedeme v klubu Kotelná, kde budeme promítat normálně na plátno. Zároveň chci ještě informovat, že bychom chtěli investovat asi 2 500 a koupit televizní tunér, což je takovýto zařízení, co se strčí do detaprojektoru přes USB konektor a můžete tím promítat televizi, čili ten by vám byl přenosný a mohlo by ho využívat i město. Zatím úplně přesně nevím, co bude první akce, na kterou využijeme, ale dovedu si představit, že jsou občas situace, kdy se lidi rádi sešli společnému sledování televize s velkým plátnem v souladu se zákonem nějaké místnosti. Děkuji vám, Brabce, já jenom technickou poznámku, než dám slovo Miloši Tobě. Týká se to těch výlepových ploch. Možná jste si všimli, že tenhle týden začala demontáž bývalého novinového stánku na Loučkách. Je to demontáž, který dělají naše služby a na náklady vlastníka, což je společnost PONS. Ale říkám to proto, že je domluveno se službami, že při těchto pracech nebo využijí techniky, kterou tam budou mít a přemístí i ty dvě výlepové plochy u Sokolovny a u bývalé zastávky do těch nových míst, čili budou zase u zastávek a pokusí se rozebrat čekárnu, povede-li se to, protože ona je montovaná, byť to tak nevypadá. A povedeli se ji tedy rozebrat a opravit, tak čekárna by byla přesunuta zřejmě k nové zastávce, která je u bazénu, čili poliklinice ve směru na Kuřimi. Tak, pan Kotek. Ještě tady v té souvislosti, tedy s obnovením toho stánku, PNS, to je komerční záležitost, tam asi není nic na obzoru, na těch Loučkách. Obnovení. No, že by tam byla trafika někde jinde třeba, kde je zastávky. Jo, no, pokud se najde zájemce, který by tam chtěl provozovat, ale zatím takový není. Jo. Já jsem se chtěl zeptat, k té jízdárně ještě, jak jste byl zmíněno, mi to vypadlo potom. Mně chodilo několik, nebo řada mailů, tady v této souvislosti a mezi nimi bylo i stanovisko České inspekce životního prostředí, kde bylo uvedeno co v tom smyslu, že oni vydali nějaké nedoporučující stanovisko s tím, že tam není dořešeno vypouštění odpadních vod z těch stájí. A tak jsem se chtěl zeptat, jestli je to tedy skutečně nějaký problém, nebo jestli to město nějak eviduje, protože oni tam uváděli, že to není možné napojit na kanalizaci.
nevím, z jakých důvodů, ale prý je to možný není. A nebylo dořešeno, jak se to bude likvidovat. A to by je právě věc, které bych se asi obával nejvíce, aby nedošlo ke kontaminaci té vody potom v tom rybníce. Já k tomu můžu říct to, co, jak to sleduji, to o tom vím já. Čili jedna věc je stanovisko České inspekce životního prostředí. A rovnou tady říkám, že jejich stanoviska obsahovala velkou řadu faktických chyb a byla evidentně přejata tady od někoho z Kuřimy, včetně těch faktických chyb, které byly tady zveřejněny. Takže to je jedna věc, kterou k tomu chci říct. A to bylo stanovisko, které bylo podáno v rámci EI a posudek hodnotil jak samotný způsob nakládání s odpadními vodami, tak bral potaz stanovisko České inspekce životního prostředí a vyjádřil souhlas s tím hospodařením s odpadní vodou. Takže to je to, čeho se to týkalo. Nepochybně inspekce životního prostředí uplatní svý stanovisko i v dalších stupních, to znamená v územním řízení. Takže. To znamená, ta inspekce na to má jiný názor než zpracovatel? Já. Přesně tak. A právě to stanovisko inspekce životního prostředí bylo pořízeno pro ten proces schvalování EIA. Děkuji. Pan Holman. Já jsem vás chtěl poprosit, pokud znáte nějakého aktivního a ochotného seniora, kterého by třeba bavilo číst dětem ve školce pohádky občas, nebo by ho to naplňovalo dokonce. Předpokládám, že v jistém věku, tak tohle, tyhle typy zrovna nemám na mysli, ale v jistém věku prostě pro lidi, kteří jsou starší, může být zajímavé najít nějakou užitečnou náplň a tahle se nabízí jak tady v téhle formě, ale daleko častěji třeba scháníme lidi na hlídání přechodu pro bezpečný přecházení dětí do školy. To už se nám bohužel nepodařilo delší dobu. Jo? Jo, a máme problém najít lidi ochotné něco udělat ve svém volnu, i kdyby to bylo za peníze. Čili budeme rádi, když to bude rozumný důchodce a na to čtení ještě navíc třeba příjemný a ochotný. Dobře, děkuji, prosím další. Pokud nejsou, já vás poprosím, nejsme už tady všichni zdaleka, ale kdo může toho 28. přijít, abychom věděli, jestli nás bude aspoň těch 9. To je úterý. Úterý, ano. 17 hodin zase. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Petr Krejčí, myslím, může taky, takže to vypadá dobře. Tak můžete jedno dovolenou vyhrát. Tak, pokud nejsou další příspěvky, poprosím o přečtení přijatých usnesení a jejich kontrolu. Tak, materiál číslo 1, návrhové komise Burka Trček na usnesení 2, ověřovatel zápisu Herman Ondrášek. Materiál číslo 3 schválen se změnami, materiál 4 schválen bez změn. Materiál číslo 5 stažen. Materiál číslo 6 schválen bez změn, materiál 7 neschválen, materiál 8 nezařazen a neprojednáván, materiál 9 schválen bez změn, materiál 10 schválen bez změn, materiál 11 schválen bez změn, materiál 12 schválen bez změn, materiál 13 schválen se změnou, materiál 14 schválen bez změn, 14 schválen bez změn, 14 také schválen bez změn, materiál 15 schválen bez změn, materiál 16. Materiál 16 schválen se změnou, doplněn materiál 16 1, materiál 17 schválen bez změn, materiál 18 1 nepřijat, materiál 18 schválen bez změn, materiál 19 schválen bez změn, materiál 20 schválen bez změn. Dobře, děkuji. Má k tomu někdo nějakou připomínku? Pokud ne, tak končím dnešní jednání zastupitelstva. Děkuji za vaši účast, přeji příjemný zbytek večera a s těmi, kdo přijdou, se těším úterý 28. se všemi pak v září na dalším zastupitelstvu. Hezký večer.